Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 116, linky S1, dopravce České dráhy, dostaní se Praha Vršovice s odjezdem ve 13:51, bude o 30 minut opožděný. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 116 service EX1 operated by Česká dráhy to Praha Vršovice departing at 13:51 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1010, dopravce Regiojet ze stanice Avizo s příjezdem ve 14:08, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1010 operated by Regiojet from Havijo arriving at 14:08 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Osobní vlak Eurocity číslo 116 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 13:51 přijede k nástupišti číslo 2 jižní část. The Eurocity train number 116 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 13:51 will arrive at platform number 2 south section.